Ahoj, talečky, pojďte se se mnou, mě se nakreslíme duhu. No. Je třeba budou hrát roční turnaj od 9 do 3, víš jak? A pak tam všichni přijdou. Víš, jako po tom turnaji. Jo? Ale právě nechci nějak všechno kombinovat, víš co? A tady nikdo nic nechce dělat, Jirko. Chápeš? Tady každý by chtěl lové, ale nikdy nechce dělat. No jasný. Já vždycky spolčený tady tohleto odpadávám kolonu na nohy a oni tam sedí, ožrali jak dělá a pak se s nima dělí na konci. Tak čau. Tak jsem vzal radši brácho vlastní mámu. Rozumíš? Praha? Praha je práško si blázen. Ale on se baví o festival, ten pán. Ten pán Pokal píše o festivalu, on má děloplagát, to je děloplagát, blázen, dělo. Jo, nejsi Praha, festival. Teď je to tebe si myslí, tebe si naučíš. Ty už ducha a ty mi udělat ty jakože. Tam máš šejvu a takový, to ty dělá. To je pecka padáš. Jako kde je děloplagát, tak teď na Slovensku. Ten den, jak to mám já, tak na Slovensku je děloplagát. A ne všichni, všichni takový. A to jsou dotace. No? Jasný. Já teď jedu do Ostravy, zítra, to je dálka, ty vole. Můžu jít ráno. Co? No jedu, no, jedu už ráno. Ještě si dám. Ale takhle, já ti řeknu takhle, vyjede tam tak kluku jako s pendolínem. Vlakem normálně. Přímákem, z Varu do Ostravy. Jo? No a máme 100 metrů brácho na náš hotel. 100 metrů. Jo. Ale cesta, Clash, hotel 2300. Jo. Já jsem taky koukal klukovi. Tohle je všechno, takže ahoj.